Takže čusbus, zdravím vás Baltazaru mého dalšího let's play. Tento let's play jde opět za supporta, nejsem z toho zrovna dvakrát nadšený, předtím jsem měl Sony, teďka Soraku. Už je to docela štve, protože supporty moc nemám rád, zvlášť tady tyhle dva. Ale opět to zahrajeme jako supporta a budeme se snažit vyhrát a něco zahrát. No. Takže uvidíme, jak to půjde. No, už by to mohlo ale začít. Jo, nemohlo, protože náš. Jo, už se to hne. A co kórky? Jak vám chci připomenout, abyste se podívali do popisku videa, kde samozřejmě najdete moji facebookovou stránku, můj Skype a i můj stream. Stream zítra bude. Budu se snažit vás informovat na tom Faceu, takže když tak, kdybyste měli zájem se účastnit na mém streamu, tak se podívejte, hrajeme lolko hlavně. A když omrzí lolko, tak si dám nějakýho toho countera. Takže jo, začneme hrát. Snad. Už mají všichni 100%, takže jsme mohli začít. No. To na Soraku. Toto se mi nelíbí moc. Nevím, popravdě nevím, co na ně kupovat, ale tak jako... Kurva. Začneme s doporučením na Soraka. Není můj champ, takže spellivole vám budu muset vysvětlit tak, jak je pochopím. Jo, pasivku tu chápu, když prostě Soraka má někde poblíž hráča z jejího týmu a má míň jak 40% zdraví, takže získá prostě movement speed do 70% a běží jakoby směrem k němu s tím, že se vám tady ukazuje šipka, kde ten spojenec je. Kvěčko, že hodíte takovouhle pičovinku, vezme vám to manu, když někoho trefíte, tak mu to dá damage plus vám to připojí nějaký životy. A ještě. A ještě jim to dá slow, OK. Dvojitý Včko je heal s tím, že vám to vezme 10% vašeho zdraví. Maximální prostě, takže když máte, nevím, teď nebudu počítat, když máte 100 HP, vám to vezme 10 HP. A 20 money. Pasivní efekt. No, nechápu. Jo, jasně, jo, to je na... To má pasivku k tomu kvéčku, jak jsem říkal, že vás to vyhýluje. A jinak healujete s tímhle svýho hráče. Tímto dáte silence. A když v něm někdo sedí po... stojí po dobu, prostě po nějakou dobu, tak mu to dá takový, jakoby, takový vězení, že se nemůže hejbat. A ultinu asi všichni znáte, teda kdo lolko trošku hraje, a to je prostě, že to vyléčí všechny vaše hráče prostě na mapě, ať je vole, tady nebo tady, prostě kdekoliv. To Ečko nevím, zdali jsem dobře vysvětlil. Ale jo, mělo by to tak být. Jo, tak až to Ečko zmizí, tak vlastně... Jo, slow, damage. Strong jak hajzl. Možná jsem si měl říct spíš to APčkovi, ten APčkový spell. To mě nedošlo. Protože mají už druhý level. Lol. Já jsem si ten APčko, já jsem blbý, celý jsem to posral. To je jedno lidi, spíš si berte ten APčko, já teda nevím, jak se Soraka jezdí, ale... Určitě s ním budete dávat větší damage. Se
snažím furt poukovat, ale taky ho nebudu mít manu. No tak zatím se mi celkem daří trefovat. Lol, mě chytil. No. Ignite OP. Lol, on ho paní. Já tak bude mít kilo snad. Tak nebude. Co si děláš, prde? Úplně jsem to prostě věděl, že ono hukne. Nějaký vardin. Nevím, co se maxuje, to se na mě nedívejte, když tak. Já, ale budu maxovat kvěčko s věčkem. A samozřejmě čím víc cílu tím kvečem trefíte, tím vám to víc vyhýluje, to jste snad pochopili. Jo, vidíte, to je ta pasivka.
Mana. Lol, red flash. Čumkarky. Lol, já jsem nestihl dát ulti, kurva. Souply. Nemám rád takový support. Já prostě jediný supporty, co tady zahraju, tak je Leona. Bleed Saturation. To jsou asi jediný tři supporty, který můžu zahrát, nevím, jak to stojí za hovno. A nebo ještě ten. Alistar, ale tady ty supporty, co hovno vydrží, to mě prostě nebaví. Ruti. Mohl jsem dát tu ruti dříve, aby bych ten asist. Já nemám ulti, bro. Ty pičo. Ale to nestíhám. A ulti jsem neměl.
Ne, proč to znevotočil? Ej. Tak se dívám, že už ty hovno. Ten nás s tím stůlem trefil, jo. To bylo brutální. Ty vole, tři hýly. Pak si koupím nějaký APčka, aby jsme měli větší ty hýly, ty vole, to potřebujeme jak prase. Nemám ulti. Ach jim. To nestíhneš backlink, kámo. Ty lidi. Tak mě to ten kašel se. Ty je mi vedro, vole, už to zase začíná to počasí, ale se budu potít jako rehlázný pres. Vole, kurva. Nasraně tričko. No to je fakt proces... Lol. Lol. Teďka tam přijde ten... Ringar. Díky. Tu piče, ty tady šikanu, jak si jde. Nevím, jestli je to dobré, o Ringar je na to půjte, ne?
Jo, začíná to jako jakž takž. Jakž takž se to obrací k našemu dobru. Jo. Musím vyslyšet jejich volání. Asi nekouká na mapu, chlapic. Píče, ten tady bude někde. Kde je ta čupka? LOL, lagí, kurva. Co je s tím letem do prdele zase? Jako pasívka mě, tak nic. A co tam Rinda? Udíre, kurve. Tak máme na nějaký APčko pořádný konečně. Máš nějaké pořádné AP? Do prdele. Co to je kurva za dymič? Jo, vole, píče, ve sniping, kurva. Kurva, co s tím je za tím netem, vole, LG. Zasraná Wi-Fi, vole. Vidíte, jako umrdl za ten net. Jo, ne, v pohodě. Jsou spokojený s ním. Až na to, že to párkrát vyskočí, tak jinak v pohodě. Akorát mi to trošku srdečně někdy vyskočí. Ne?
Ale jelikož je to bezdrátový, tak prostě to není 100%. Ale já i tak jsou docela spokojený. Stream mě jede na dobrou kvalitu. No, takže se tu ulti nemusel zapínat do píče. No, dobrý. Vás, vole. No, paráda, 3 asisty. Nebo 2. Asi 2 jenom. Že nechá, že ty kvíli. Pasivka OP. Ne. Špejzy. Kam jdeš? Proč utíkáš? Tak si jasně. Vypíme toto, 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 toto a jdem. Tady dále hraje docela dobře. 12 lidí. Ale tak asi má editor je prdeli trošku. Kurva. Ne. Ještě mám ulti, bro. Protože ne. Pojď sem, pojď sem. Jo. Měl ignore, kdybyste si říkali, jako proč jsem tak spěchal. A to je taky chvilkový, vždycky se mi to prostě sekne a pak... Tak dobrý. Nevím. Počas je docela v klidu. Nevím, co to je. Nemám ulti, bro. Jdu si prodat, bro. LOL? Kámo, co děláš, ty blázni? No, kurva. No to bylo úplně jasný, že to uděláš, ty hajzle.
Oni mají Niga, Rengar. To nevím, co oni dělá, ne? Toto se hodí? Ani ne? Nebo? Máš tam nějaký Magic Resist, což je proti Jirkovi dobrý. Asi koupím toto, abych nějaký armor. Tak co je? Jdem vyhrát, ne? Tu piču. Kurva! Help my friend. Help my friend. Do piče. Kurva. No, asi znám jasný, kdy byl prdel. Kurva. Jak to, že nemá asist? Kurva. No, tak GG no. Ze začátku nic moc, ale myslím, že pak jsme nějaký ty play rozjeli. Co jsme to otočili, pěkná hra. Tak to bude všechno pro ten let's play, já se s vámi loučím a zatím zdarec.